Pennywise. Ve státě Maine v USA se jednoho večera nad pralesem přiřítila z vesmíru hořící věc a dopadla do míst, kde mělo stát město Derry. To, neboli Pennywise, je věc plná zla z celého vesmíru, která se dokáže převtělit do podoby, jež se nejvíce bojíme. Pennywise se probouzí každých 27 let. Ačkoliv dospělí lidé v existenci Pennywise nevěří, právě každých 27 let se ve městě odehraje nějaké velké neštěstí, při kterém zmizí i desítky lidí. To se krmí lidmi, které pozře buď rovnou, anebo je otáhne do své jeskyně, kde je paralyzuje a zakuklí. Zároveň se živí i strachem. Proto nejraději zabíjí děti. Sám sebe pasuje jako požírače duší a dětí. V říjnu roku 1988 dá Billy starší bratr svému 6letému bratru Georgiemu papírovou lodičku. S ní si Georgie hraje po deštivých uličkách městečka Derry. Když omylem narazí hlavou do závory, protože si ji nevšiml, spadne lodička do kanálu. Ve stáze vytáhnout ji, nakloní se Georgie blíž ke kanálu. Místo lodičky si všimne obrovského klauna, který se představí jako Pennywise. Chvíli si s Georgiem povídá a poté ho přiměje, aby se pro lodičku natáhl. V té chvíli mu Pennywise z ruku ukousne a stáhne si Georgieho do kanálu. Následující léto Bill a jeho přátelé Richie, Eddie a Stan stále věří, že Georgie žije i přes fakt, že to Billova rodina už dávno vzdala. Ben, jeden z Billových kamarádů, zjistí, že město už po staletí sužuje tragédie spojená se zmizením dětí, a které doposud nikdo nevysvětlil. Ke skupině se také přidá Beverly, dívka, která je na škole často pověstná jako prostitutka. Billy a jeho přátelé jsou pak během jednoho dne, každý zvlášť, napaden nějakou děsivou postavou, například bezhlavého chlapce, fontánu krve, nemocně hníjícího člověka, děsivou stařenu a nakonec i samotným Pennyvisem je Billy napaden. Všichni si pak uvědomí, že ten, kdo je napadá, je nějaká entita, kterou nazvou jako to. Pennywise se pak každých 27 let probouzí, aby se živil dětmi, které v Derry žijou. Když se dostatečně nasytí, usne na dalších 27 let. Přespává v kanalizaci, do které lze vstoupit přes jeden strašidelný dům, který se v Derry nachází. Bill se tedy rozhodne do domu společně s přáteli vstoupit. V domě se pak všichni rozdělí, což využije Pennywise. Eddie mu zlomí ruku a Billy ho láká na Georgieho. Nebýt Beverly, která Pennyviseovi vrazí pohrabáč do hlavy, byli by všichni snězeni. Pennywise ale pohrabáč v hlavě nezabije, pouze se stáhne. Po tomto incidentu se už nikdo z Billových přátel nechce s Billym bavit. O několik týdnů později, když Beverly zneškodní svého otce, který ji sexuálně zneužívá, unese jí Pennywise. Billy a jeho přátelé se tedy znovu dají dohromady a přes strašidelný dům se vydají hledat Beverly. Za nimi se ale vydá i šikanátor Henry, který často skupinku napadl před školou a nyní dokonce zabil i svého otce. Henry se dokonce pokusí zabít Mikea pistolí na ovce. Mike je ale o něco silnější a tak Henry ho svrhne do propasti. Billy a jeho přátelé v kanalizaci najdou obří jeskyni, ve které se nachází samé dětské hračky a kolem se vznáší všechny děti, které se v Derry pohřešují již spousty let. Beverly se vznáší taky. Benny políbí a tím se znovu probudí k životu. Pak se Billy otočí a uvidí Georgieho. Georgie se ho snaží přemluvit, že existuje a je skutečný, ale Billy se omluví, že už se dávno z jeho smrtí smířil. Pennywise proto na celou skupinku zaútočí a vezme si jednoho z kluků jako rukojmí. Nikdo se ale nebojí a zároveň nechtějí odejít a kvůli tomu Pennywise ztratí svou sílu. Všichni pak Pennywise mlátí vším, co mají po ruce a ten se celý oslabený a hladový vrátí zpět do kanálu. Poté najde Billy Georgieho žlutou pláštěnku a tak se definitivně smíří s jeho smrtí. Ke konci léta se pak Beverly svěří o vizi, kterou viděla. Viděla všechny
včetně jí jako dospělé, jak znovu bojují s Pennywisem. Všichni proto uzavřou krevní přísahu, že do Derry se vrátí za 27 let, aby zabránili teroru, který má přijít. Stanley, Eddie, Richie, Mike, Ben, Billy a Beverly se rozloučí a každý jde svou vlastní cestou. V roce 2016 jsou Adrian a jeho přítel Don přepadeni homosexuálním gangem plných mladých lidí. V tu samou dobu se v Derry koná karneval. Oba jsou silně zbití a Adriana dokonce hodí z mostu přímo do vody. Na břehu řeky Adriana zachrání Pennywise, ale to jenom proto, aby ho zakousil před Donem a ten, aby dostal strach. Mike, jediný člen Billovy skupinky, který pobývá v Derry, zaslechne o tomto incidentu a vydá se na místo pátrání. Poté, co si uvědomí, že si Pennywise vrátil, obvolá všechny členy týmu loserů, aby přijeli zpět do Derry. Všichni se za těch pár let změnili. Billy je úspěšný spisovatel a scénárista. Beverly se snaží zvládnout svůj složitý vztah se svým manželem Tomem. Ben zhubl a stal se úspěšným, ale i přesto osamělým architektem. Richie se stal slavným stand-up komikem. Eddie je soudním poradcem spolu se svou arrogantní manželkou a Stanley je zaměstnancem velké účetní firmy. Všichni jsou po hovoru s Mikem hluboce znepokojení a všichni souhlasí s návratem do Derry, kromě Stanleyho, který spáchal sebevraždu. Zbývající členové týmu loserů se sejdou v místní čínské restauraci. Noc se ale změní v děsivou, když se jejich šťastné koláčky promění v obludné kouzlo. Zprvu se Eddie a Richie rozhodnou z města odejít, ale Mike jim poví o domorodých Američanech, kteří mu ukázali rituál čuda, který zničí Pennywise jednou provždy. Poté se tedy Richie a Eddie rozhodnou zůstat. Henry pád v jeskyni před 27 lety přežil. Byl však zatčen za vraždu svého otce a umístěn do psychiatrické léčebny. Z léčebny mu pomůže utéct Pennywise. Mike všem vysvětlí, že aby rituál fungoval, musí mít všichni nějaký předmět ze své minulosti. Beverly jde do svého starého domu a najde milostný dopis, který pro ní napsal Ben, ačkoliv stále věří, že to napsal Bill. Ben jde zpět na střední školu, kde najde svou starou ročenku, kterou Beverly jako jediná podepsala. Eddie jde do lékárny a najde svůj starý inhalátor. Richie jde do opuštěné herny, kde najde starý herní žeton, na který má špatnou vzpomínku. Bill se vrátí do kanalizace, kde byl zabit Georgie a získá zpět svou papírovou lodičku. Zároveň se setká s mladým chlapcem na skateboardu jménem Dean, který řekne Billovi, že žije v domě a často slyší hlasy v kanále. Bill řekne Deanovi, aby opustil Derry a nikdy se nevrátil, ale to Dean neudělá. Henry najde Eddieho a zaútočí na něj. Překvapený Eddie se nedokáže bránit. Pak Henry uteče dřív, než ho Ben a Beverly chytí. Pak si Bill uvědomí, že celou tu dobu šel Pennywise po Deanovi a tak zamíří na místní karneval. Zachránit ho ale nedokáže, protože ho přímo před Billem Pennywise zežere. Billy je po tomto incidentu traumatizovaný. Pořád si dává za vinu, že nedokázal zachránit jak Georgieho, tak Deana. Rozhodne se proto sám vydat se za Pennywisem, aby ho zabil. Ostatní přijdou na pomoc poté, co se vypořádají s Henrym. Skupinka se společně vydá do kanalizace a do propasti, kde se Mike připraví k rituálu čuda. Mike pak všem přikáže, aby zaspívali to, co jim řekne. Rituál se zdá být úspěšný, tedy do doby, než se objeví velký červený balónek. Pennywise vezme Mikea stranou a začne všem vysvětlovat, že je Mike lhář, protože jim nevysvětlil, že při poslední části rituálu musí všichni zemřít. Pak jsou všichni členové ztroskotanců vtaženi do noční můry, ve kterých se musí čelit svým dětským vzpomínkám, kdy jako malí žili v Derry. Billy je nucen čelit skutečnosti, že předstíral, že je nemocný v den,
Georgieho smrti a nebyl tam, aby ho zachránil. Beverly si vzpomene, že to byl Ben, kdo jí napsal milostný dopis. Richie je chycen světly, které tehdy málem zabili Beverly. Eddie ho nakonec zachrání, ale je přitom Pennywisem smrtelně raněn. Billy a jeho přátelé si nakonec uvědomí, že Pennywise může být zabit jenom tehdy, když budou dělat, že je slabší a menší, než doopravdy je. Začnou Pennywise urážet, čímž ho fyzicky oslabili a zmenšili tak, že se proměnil v malého klauna. Pak Pennywiseovi vytrhnou jeho srdce a rozdrtí ho, čímž ho nakonec zabijou. Richie se pak snaží Eddieho zachránit, ale je příliš pozdě a Eddie zemře na následky zranění. Jeskyně, ve které se nachází, se pak začne celá rozpadat. Richie se snaží dostat Eddieho tělo z jeskyně, ale je zadržen ostatními. Bývající členové týmu ztroskotanců navštíví lom, kde před pár lety všichni trávili prázdniny. Tím, že dokázali Pennywise zničit, Billy začne psát novou knihu. Mike se zase odstěhuje z Derry. Od Stana pak všichni dostanou dopis, který před smrtí napsal a v němž vysvětluje, proč se zabil. Stanley spáchal sebevraždu, protože věděl, že by nedokázal všem pomoct a tím by Pennywise nedokázali porazit. Mezitím Ben a Beverly spolu začnou chodit. Vše se zdá být zcela normální. Co se ale ostatní nedověděli je, že na vodárenské věži, která byla při jedné obří katastrofě zničena, se objevil nápis. Kromě původního nápisu památka všem, kteří padli v bouři a dětem, které zmizely s láskou Billy a jeho přátelé, se objevil i další nápis. Na desce je krví napsáno Pennywise žije. Pokud je to pravda, ve kterém městě se zase objeví a kde tedy začne znovu zabíjet.